Do you think you'll ever be queen? No, I don't. No. Why do you think that? I'd like to be a queen of people's hearts, in people's hearts. But I don't see myself being queen. Je noc 30. srpna 1997. Jedna z nejmilovanějších osob světa právě opouští se svým partnerem Dodym Al-Fayedem hotel Ritz na Place Vendome, protože oba chtějí strávit zbytek večera v soukromí Dodyho bytu nacházejícího se nedaleko hotelu. Během cesty je pronásleduje chumel paparazzi. Ať se snaží uniknout sebe víc, 9 lovců snímků je stále sleduje. Je krátce po půlnoci, neděle 31. srpna. Auto společně s Dianou, princeznou z Walesu, vyjíždí do tunelu poblíž Place de la Alma. Údajně opilý řidič slavného páru Henry Paul ujíždí při útěku bulvárním novinářům rychlostí okolo 110 km v hodině. Krátce po vjezdu do tunelu nad automobilem značky Mercedes ztrácí kontrolu a naráží do zdi na pravé straně. Odráží se a čelně naráží do 13. z pilířů, který podpírá střechu tunelu. Dody Al-Fayed a Henry Paul jsou na místě nehody okamžitě mrtví. Lady Diana leží uvězněná pod troskami auta. Poté, co ji přivolaní záchranáře stabilizují a přijímá ji nemocnice Salpêtrière, zjistí se, že její zranění jsou příliš rozsáhlá. Její srdce je přemístěno z levé na pravou stranu hrudníku s rozřízlou plicní tepnou. I přes operaci musí lékaři nakonec konstatovat Dianinu smrt a svět je v šoku. Růže z Walesu a žena, která jen chtěla se svými dvěma malými chlapci žít trochu normální život, zemřela. Pojďme ale na začátek jejího života. Pohádkové dětství se škraloupy. Diana Frances Spencerová se narodila 1. července 1961 v aristokratické rodině Spencerů. Malou holčičku těžce zasáhl v roce 1969 rozvod rodičů. Ona, její bratr a dvě sestry byly svěřeni do otcovy péče. I přesto, že si oba rodiče našli nové partnery, Diana si zachovala k oběma velmi vřelý vztah. V roce 1975 se její otec stal 8. hrabětem Spencerem po smrti dědečka Alberta Spencera. A proto se její titul změnil na Lady Diana Spencerová. Vzdělaná a nádherná. Diana studovala v Riddlesworth Hall v Norfolku a poté ve West Hove Girls School ve Seven Oaksu, kde byla považována za podprůměrnou studentku. Nezvládala zkoušky a tak v roce 1977 opustila West Hove a navštěvovala Institut Alpin Wiedemann, což byla soukromá dívčí škola v Redmond ve Švýcarsku. Nikdy nevynikala v učení, ale ve West Hove v Kentu v roce 1977 byla odměněna za svoji práci speciální cenou. Když se vrátila ze Švýcarska do Londýna, krátkodobě předtím, než se stala učitelkou v mateřské škole, získávala zkušenosti jako chůva a vychovatelka. Její duše byla spíš umělecká. Diana byla talentovaná amatérská zpěvačka, vynikala ve sportu a moc toužila potom se stát tanečnicí. Osudné břímě a předzvěst zkázy s názvem Svatba. Diana a její sourozenci vyrůstali v domě svého otce na královských statcích v Sandringhamu a v rodinném domě v Althorpu. Královskou rodinu tedy znala od raného věku. Tak moc,
že si v dětství hrála s Charlesovými mladšími bratry Edwardem a Andrewem. Milostný život prince Charlese byl vždy předmětem spekulací v tisku a ještě víc v bulváru. Měl milostné pletky, ale zatím se pro manželství nerozhodla. Jeho budoucí manželka musela být členkou anglikánské církve a tak se výběr lehce zužoval. Navíc mu jeho prastrýc hrabě Louis Mountbatten, který byl zavražděn v roce 1979, dal radu, aby se oženil s nevinnou mladou dívkou, která k němu bude vzhlížet. A zase sítem propadly další možné nevěsty. Navíc, aby získal souhlas své rodiny, očekávalo se, že Charlesova nevěsta bude mít královský nebo šlechtický původ. Přece jde o choť budoucího krále. Zdálo se, že Diana splňuje všechny podmínky. Jenže Charles ještě otálel. Randil totiž s Dianinou sestrou Sarah, která budoucí královský pár seznámila. Diana a Charles spolu začali chodit v roce 1980 a ze začátku byli alespoň pro média jako pár neviditelní. Idylka ale netrvala dlouho. Velmi brzy kamery a fotoaparáty zachytily Shady, tedy plachou Dianu s Charlesem, a sáskové kanceláře vyhlásili kurz na to, jestli se Diana stane ženou budoucího krále. Už tehdy ve svých 19 letech kouzlila celý svět svou krásou a nevinností. Charles jí požádal o ruku v únoru roku 1981 a Anglie jásala. Zásnubní fotografie ukazující usmívající se pár a Dianu stydlivě ukazující svůj prsten, 18-karátový safír vykládaný diamanty, se staly důkazem, že zemi čeká velkolepá svatba. Ta se konala v katedrále svatého Pavla 29. července 1981. Svatební cestu pak Charles s Dianou strávili v Hampshire a poté na královské jachtě Britannia ve Středozemním moři. Vztah prince a princezny se stal okamžitě veřejným vlastnictvím a zamilovaná Diana se ocitla v kleci. Sice zlaté, ale také dost kruté. Pozadí smutného manželství plného podvodů. Pojďme si teď připomenout pár dat. 29. července 1981. Po svatbě, jak už bylo řečeno, následovala svatební cesta po Středozemním moři na královské jachtě Britannia. Diana ale z obrovského štěstí rovnýma nohama skočila do zoufalství. Téměř celou jí totiž proplakala a prozvracela. Proč? Z princova diáře totiž vypadly fotografie Camilly Parker Bowlesové a Diana pochopila, že má sokyni v lásce. Leden 1982. I když je Diana těhotná, Camilla Parker Bowlesová z Charlesova života nezmizela. Charles si jejího přátelství cení a nehodlá se jí i přes Dianiny narážky vzdát. Diana se vrhá z dřevěného schodiště v sebevražedném pokusu. Nejí, je vychrtlá na kost kvůli bulími a raným těhotenským nevolnostem. A je zázrak, že pád z větší újmy přežije. Potlučenou ji našla vyděšená královna matka. Princezna i dítě naštěstí přežili. 21. června 1982. Na svět přichází syn William. Diana sice nebyla psychicky zcela v pořádku a trpěla silnými poporodními depresemi. O miminko se ale vzorně starala a dokonce se upravila i její strava a na chvilku zmizely její problémy s bulimií. Dokonce i pyšný otec Charles nějaký čas byl vzorným otcem rodiny. Omezil styk a korespondenci s Camillou a těšil se z času stráveného s rodinou. 15. září 1984. Narodil se druhý syn Henry, řečený Harry. Ten den, kdy by rodička měla být sice vyčerpaná, ale přikypující štěstím, dostala Diana ránu od muže, který jí měl být oporou po celý život. Charles zareagoval přímo v porodnici necitlivě, protože si přál holčičku. Ach jo, je to chlapec. A navíc zrzavý, pronesl. Ta krutá slova mu Diana nikdy neodpustila. Tehdy ve mně něco zemřelo, řekla později v jednom z rozhovorů. Druhá polovina 80. let.
Diana se s láskou a citlivostí starala o své syny a chůvám je svěřovala navzdory dvorským zvyklostem jen naprosto výjimečně a velmi nerada. Zároveň se však vytratily problémy s jídlem a úzkostné psychické stavy. Bojovala s bulimí, nevěrou manžela, který se jako bumerang vrátil ke Kamile i milenecky. S nepřízní královské rodiny a také s neustálou pozorností paparazzi novinářů. Ušetřena nebyla ani sporů s vlastní rodinou. 1987. Královská dovolená na Malorce. Nemohlo být nic horšího. Diana s Charlesem už spolu vůbec nemluvili a v podstatě ji absolvovali, i když spolu, přesto každý zvlášť. Oba měli v té době už také jiné vztahy. 1988. Díky péči věhlasného londýnského psychiatra doktora Maurice Lipstitch se princezna Diana zbavila závislosti na přejídání a částečně i těžkých chronických depresí. 1992. Manželství spělo ke konci a vidět to bylo i na oficiální cestě páru do Koreje. Přezdívka bubáci, kterou jim dali novináři, říkala vše a seděla na něj jako ulitá. Chodili vedle sebe při oficiálních příležitostech jako dvě figuríny. Nepohlédli na sebe, nedotýkali se a Diana dokonce uhnula, když jí Charles chtěl políbit. Bývalý člen královské stráže Andrew Jackies poznamenal: nikdy se nesmějí a nedělají nic společně. Zdá se, že si přejí mít co nejméně společného. S tichým souhlasem princezny a ke zděšení královského dvora vyšla na svou dobu skandální kniha Andrewa Morna Diana. Její pravdivý příběh Diana jí okomentovala slovy: možná, že je spousta žen, které trpí podobně, pouze v jiném prostředí, které se nemohou postavit na vlastní nohy, protože jejich sebevědomí bylo podlomeno. Při odposlouchávaném rozhovoru jedné své přítelkyni řekla: 10 let jsem hrála největší roli svého života. Měli by to dávat v biografu. Odcházím. A chlapci taky. Je to neřešitelná situace. Léto 1993. Diana v londýnském hotelu Hilton oznámila svůj odchod z veřejné činnosti a mnoha charitativních funkcí. Bulvár otiskl výňatek ze skandální magnetofonové nahrávky, v níž telefonicky Charles ujišťuje Kamilu, že by nejraději ze všeho byl jejím tamponem. Listopad 1995. Manželé žijí v rozluce. V listopadu Diana poskytla velmi otevřený rozhovor televizi Panorama. O soužití s Charlesem řekla: vždycky jsme v něm byli tři. A to je pak poněkud těsno. A pronesla také slavnou větu: jako královna této země se nevidím. Chtěla bych být královnou lidských srdcí. Roku 1996. Diana a Charles jsou rozvedeni. Pronásledovaná tajnými službami. Diana byla přesvědčená, že jí sledují tajné služby. Viděla je za každým rohem. Její zaměstnanci údajně museli rozšroubovat telefony a vytahovat prkna z podlahy, aby se Diana ujistila, že v nich nejsou poschovávaná odposlouchávací zařízení. Nebyla to jen paranoia. Rozhodně ji nějakým způsobem sledovali, řekl Dianin někdejší komorník Paul Burrell. Nevěděla jak. Mohli se jí nabourat do telefonu, špehovat ji. Rozvedl své myšlenky víc. Jemu samému se kdosi neznámý dokonce vloupal do kanceláře. I Dianin bodyguard tvrdil, že je sledován. Stejné podezření měli i další Dianě blízcí lidé. Bála se, že jí sledují MI5 a MI6, tvrdí spisovatel Andrew Morton, který Dianě pomáhal sepsat její biografii. Dokonce se objevilo i tvrzení, že sledování Diany si vyžádala přímo královská rodina. Nedivil bych se. U Diany a Charlese doma se totiž děly opravdu bizarní věci, řekl Morton. Nikdy nebudu královnou. Bratr princezny Diany, Charles Spencer, po nezávislém a objektivním vyšetřování opakovaně volal už dříve.
Naposledy dokonce řekl, že tehdejší novináři ke známému kontroverznímu rozhovoru donutili jeho sestru hrubě nepoctivým způsobem. Tehdy, 20. listopadu 1995, princezna Diana mluvila o dlouholetém mileneckém vztahu svého muže s Kamilou Parkerovou Bowlesovou a o tom, že pokračoval i po svatbě, během celého jejich manželství. Princezna z Walesu mluvila i o svých problémech s depresemi a bulimií a mimo jiné přiznala i svůj poměr s učitelem jezdectví Jamesem Hewittem. V pořadu Panorama z Dianiných úst také zazněla slova o tom, že se zřejmě nikdy nestane britskou královnou. Chtěla bych být královnou lidí a být v jejich srdci, jenže sama sebe jako královnu nevidím. Hlavně někteří lidé by mě nechtěli. Mám tím na mysli vedení tohoto státu, uvedla tehdy Diana. Princeznino veřejné vystoupení pohnulo lidskými emocemi a mnoho lidí soucítilo s viditelně nešťastnou ženou. Milovníci monarchie se pro změnu bouřili a považovali rozhovor za urážlivý. Reakce přišla po měsíci. Královna Alžběta II. Vyzvala dopisem svého syna a jeho ženu, aby se rozvedli. Konspirace kolem tragické smrti princezny Diany. Dianu zabil bílý Fiat. Řidič jakéhosi bílého Fiatu údajně sledoval Dianu po celou cestu až do tunelu. Soudní dokumenty pak říkají, že Mercedes, v němž jela Diana, mohl být tímto Fiatem oslněn. Teoretici spiknutí pak tvrdí, že Fiat řídil bulvární fotograf James Anderson, který Dianu prokazatelně sledoval celé týdny. Údajně byl tento muž informátorem MI6 i francouzských tajných služeb. Tělo Andysona nalezli v jeho voze na francouzském venkově v roce 2000 s prostřelenou hlavou. Dianu zabil řidič Mercedesu Henry Paul. Tento muž byl bezpečnostním manažerem v hotelu Ritz a údajně také spolupracoval s britskou tajnou službou MI6. Ta jej za jeho služby navíc štědře platila. V době Dianiny smrti měl na účtu dokonce 250 000 liber. Ano, ty byly tehdy opravdu obrovské peníze. Co se dnes ví je, že řídil opilý a nikdo z pasažérů neměl zapnuté pásy. Dianu nechal zabít někdo z královského dvora. Po smrti svého syna Dodyho zahájil jeho otec miliardář, podnikatel a majitel obchodního domu Hordos Mohamed Fayed vyšetřování pařížské nehody na vlastní pěst. Údajně britská královská rodina byla proti jeho synovi, egyptskému muslimovi, velmi předpojatá. Fayed také tvrdil, že je nad slunce jasné, co by královská rodina nikdy nedopustila. Aby měl budoucí král, princ William a princ Harry nevlastního otce, muslima. Diana a Dodi měli podle něj totiž těsně před zasnoubením. Dodi už koupil a chystal se navléknout Dianě na ruku zásnubní prsten. Fayedova slova doplňuje i to, že princezna z Walesu měla být v době havárie s Dodym těhotná. Nemohly jí být ale provedeny testy, protože její mrtvé tělo bylo okamžitě balzamováno. Dodatečné testy hormonů HCG z její krve nic podobného ale nepotvrdily. SAS vražda. Dopis, který britské armádě v roce 2013 zaslali dva starší manželé, otevřel nové otázky. Na 7 jeho stránkách se píše, že se jejich dceři chlubil manžel voják elitních jednotek SAS, že za smrtí princezny Diany stojí právě jeho zaměstnavatelé. Tento dopis se ocitl u soudu jako důkaz proti jistému seržantovi Dennymu Nightingaleovi, kterého jejich dcera udala za nelegální držení zbraní a Denny byl vojenským soudem odsouzen. Kolem smrti princezny Diany tak krouží stále mnoho otazníků. Zvláštní je i chování policie, která se prý dopisem zabývá, ale žádné nové vyšetřování v této kauze otevřeno nebylo. Tak zní oficiální prohlášení. Náš závěr. Nutno říci, že Diana je opravdu v srdcích nás všech. Byla to empatická a citlivá žena, se kterou si osud ošklivě pohrál. Pro mnohé do dnešních dob je záhadou, jak mohla odejít tak náhle, tak mladá a za takových chaotických okolností. Otazníky kolem jejího života a smrti nám budou asi do konce našich životů zahaleny. Je těžké se smířit s tím,
že by za její tragickou smrt mohl pouze alkohol za volantem a následná ztráta kontroly nad vozidlem, která vyústila ve smrtící nehodu na rovině. Naším závěrem je, že ani my se nemůžeme smířit s tím, že zemřela jen za okolností, jež jsou popsány v oficiální verzi, tedy alkohol za volantem a následná ztráta kontroly nad vozidlem. Je opravdu těžké říct si něco jiného. Moc bychom chtěli ukázat prstem na vraha a říct vám, že za její smrt může něco jiného. Bohužel důkazy pro jinou alternativu ale chybí. To ale nic nemění na faktu, že kolem jejího života i smrti je nezměrné množství tajemství a otazníků s vykřičníky. Pokud to bylo jinak, stejně se nikdo pravdu nedozví a zbývají jen spekulace. Jedno je ale jisté. Diana byla a navždy bude princeznou lidských srdcí za svoji dobročinnost a pomoc těm, kteří to potřebují. A její příběh se bude vyprávět i dětem našich dětí. Dámy a pánové, doufám, že jste se se záhadami života opět bavili. Co si myslíte o princezně Dianě a okolnostech její smrti vy? A jaký máte názor na dopis z roku 2013, v němž se objevila informace o tom, že za smrt Diany mohou speciální jednotky SAS? Jedno je jisté, na Dianu se nikdy nezapomene. A s tímto se s vámi budeme loučit a budeme se na vás těšit zase už příští týden u dalšího poutače na video a video jako takové. Pokud se vám video líbilo, můžete nás podpořit formou odběru, lajku, sdílením a zvonečkem. No a do doby dalšího videa a poutače se mějte jak jinak nežli krásně a co hlavně zdravě.